Stupně vítězů, třetí místo, číslo 38, Černá Motors. Všichni čtyři jste nějak vlastně, jo? Je to zajímavé. Na druhém místě startovní číslo 60. Neřádí, co si rádi zařádí. Zařádí prostě číslo 60, celkově druhý flag. No, jdeme na jedničku. Po 24 hodinách jízdy na prvním místě startovní číslo 14, Lovík tým Dačice. Kluci, vidíte to? Cena za gathering. To by naši můžem česky, jo? Tedy českou. Nikdo neumí, já se koukám, ty vole. Pohárky nahoru. Úsměv trošku. Takže dáme potlesk. První tři týmy v kategorii originál. A jdeme na kategorii speciál.